Strana 33, cvičení 4, přečteme si zadání. Na číselných osách vyhledejte násobky zadaných čísel. Vidím číselnou osu, ale jenom její část od 70 do 80, a mám vyhledávat násobky 8 až 10, čili 8, 9 a 10. Takže nemám vyhledávat pouze jedny násobky, ale více, takže to budu řešit. Trošku barevně. Takže nejdřív se pustím do násobku 8. Tak, mezi 70 a 80, které násobky 8 tam leží? Říkám si v duchu násobky 8. Jo. Takže 72 a také 80. To jsou násobky 8. Změníme barvu. Násobky devíti. Takže devíti. Zase si říkám. A ať si to říkám, jak si to říkám, tak násobek devíti je zde jenom 72. Mhm. No a ještě násobky deseti. Tak to je jasné, to je 70 a 80. Tady je zajímavé, že 72 je násobek 8 i 9. No jo, teď to je jasné. 8 x 9 nebo 9 x 8 rovná se 72. 72 je takový společný násobek čísel 8 a 9. Fajn. Podíváme se na další číselnou osu. Od 20 do 30, ale pozor, těch násobků. Násobky 3 až 10. Takže jdeme na to barvičky. Násobek 3. Tak které? 21, 24, 27 a 30. Ano. Tak, změním barvu a násobky 4. Takže násobky 4, 20. 24 a 28. Změním barvu, půjdu na násobky 5. Tak, které jsou 20, 25 ještě 30. Tak násobky šesti. Tak to, než si to řeknu. Jo, 24 a ještě 30. Násobky sedmi. Tak to máme. 21 a ještě něco. 28. Tak. Už jsme u násobku 8. A to je tady. 8, 16. 24. Tohle je zajímavé. 24 je násobek 3, 4, 6, 8. Mhm. Tak, ale abych to nezapovídal. Ještě další násobek 9. A ten je tady pouze. 27 a ještě násobek nebo násobky 10. Tak a to je 20 a to je 30. Takže tady vidíme, že některá čísla jsou násobky společným násobkem více čísel. Třeba ty 24, to bylo zajímavé. A tady i 30. Čili 24 je společným násobkem 3, 4, 6, 8. Hm? No, jde taky. 3 x 8 nebo 8 x 3 rovná se 24 a také 6 x 4 nebo 4 x 6 rovná se 24. Zajímavé cvičení, no tak pokračujte, jsou tady ještě další dvě cvičení.